Podle aktuálních průzkumů je zhruba třetina Čechů nespokojená v práci. O změnu se přitom snaží jen malá část z nich. Proč lidé zůstávají zaměstnání, které je nenaplňuje? A jak si jít za svým snem? O tom se budeme bavit v dnešní debatě Hospodářských novin. Diskutovat v ní budou Miki Škoda, cestovatel, podnikatel a mentor. Ahoj, dobrý den. Petr Ludvík, autor knížky Konec prokrastinace a zakladatel vzdělávacího institutu GrowJob. Ahoj. A podnikatelé Matěj a Aneta Kubrtovi, franchisanti OK Pointu, což je obchodní koncept společnosti Broker Consulting a mBank. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Jak už zazněl v úvodu, řada lidí je v práci nespokojená, nebaví je, štve je, přesto tu situaci neřeší. Petře, mě by zajímalo, co jsou nejčastější příčiny toho, že lidé nejdou za tím svým kariérním snem? Tak já bych asi začal tím, že dobrá zpráva je, že máme aktuálně nejmenší nezaměstnanost celé Evropské unie. A vlastně jakoby změnit práci je nejjednodušší, co kdy bylo. Na druhou stranu, pokud to lidi nedělají, tak za mě je to právě z nedostatku nějaký odvahy a ze strachu toho, že si třeba tu práci nenajdou. Ale často je to právě iluze, protože, jak jsem říkal, tak dneska je to nejjednodušší, co kdy bylo. A pokud se člověk podívá na ty data, tak zjistíte, že dneska už lidi mění práci ne kvůli penězům, ale už peníze začala porážet firemní kultura, že lidi odcházejí za lepší kulturou, aby na ně tolik neřval šéf, aby pracovali s lidma, s kterýma budou mít nějaký dobrý vztahy v práci, což je docela dobrá zpráva, takže za mě se to zlepšuje a je to výrazně třeba lepší než před 5 lety. Aneto, Matěj, vy jste vlastně začínali jako studenti. Dnes Matěj je regionálním ředitelem. Aneta je ředitelkou pobočky OK Pointu v Liberci. Co vám vlastně pomáhalo v té cestě za tím vaším úspěchem? Tak já jsem nastoupil do Brokeru, když mi bylo 18 let, k vysoké škole, takže přesně jak říkal Petr, jsem jako, mě ta práce ohromně bavila, tak se člověk nabaluje víc a víc a víc a hlavně v tom vidí smysl a samozřejmě, když ten mladý člověk ještě nemá velký závazky v rámci rodiny nebo nějakou odpovědnost, tak se mu podniká nebo se mu startuje ten biznis s výrazně větší lehkostí a takže opravdu tam za mě byla jenom nějaká jako ryzí touha a radost z toho, že můžu dělat něco, co mě baví a že nemusím jako ztrácet čas a že můžu ještě k té vysoké škole třeba dělat něco užitečného. Tak a pak se najednou člověk po 10-12 letech ohlídne, zjistí, že to jako není vůbec špatná cesta, ale kdyby to mě to někdo měl říct na začátku, tak řeknu, hele, jako to nevím, jestli zvládnu. Takže asi tím postupným nějakým nabalováním, že jsem si mohl to tempo určit sám a říct si sám, kolik tomu chci věnovat času a energie, tak to byla asi ta cesta, jak se takhle vypracovat. Ano, to. Tak já jsem to měla podobně, přesně jsem začínala, jenom byla myšlenka, že si vlastně najdu dobrou praxi, něco, kde se můžu něco naučit, co mi může pomoct pak i v mém osobním životě, co se týče nějakých produktových znalostí a tak dále. A určitě mě se začínalo dobře, protože jsem neměla nějaké náklady jako student a určitě jsem nebyla jako ambiciozní, že kdyby mi někdo řekl, kolik budu za 5-6 let působení vydělávat nebo co budu vlastně všechno umět a realizovat, tak bych tomu taky nevěřila, ale dostáváme se právě k tomu, že ta firemní kultura, o který mluvil Petr, tak mě vlastně pomohla k tomu, abych v tom byla nějakým způsobem úspěšná a aby mě to vlastně pomohlo ty cíle tvořit a zároveň jich i dosahovat. Miki, ty nemáš úplně tradiční kariéru, jsi cestovatel, podnikatel a mentor. Daleka nejsi jediný, dneska máme spoustu youtuberů, influencerů, digitálních nomádů. Je to podle tebe nějaký trend, který bude posilovat? Jo, a mám z toho trošičku upřímně strach, že je to právě trend, že lidi na tom láká právě to, že to vypadá cool, že to vypadá skvěle, neuvědomují si určitou odpovědnost a dřinu, kterou to jako logicky přináší.
Takže ano, jako myslím si, že to je hodně trendový, že s rozvojem Instagramu extrémně moc. Vidím tam jako i tu odvracenou stranu mince, kdy prostě vidím spoustu nespokojených lidí právě tím, že třeba chtějí cestovat kvůli hezký fotce, ale četl jsem teďka několik článků o tom, že to vlastně přispívá k lidský nespokojenosti, protože na místě zjistí, že ta fotka přeci ta byla v lepší kompozici, jo, líp vyfocená, jo, že to bylo krásnější na tom internetu, a pak najednou přejdou k té Eiffelovce a zjistí, že už to prostě vlastně normální, že to tisíckrát viděli předtím. A takže určitě jako trend to je, ale jestli to je dobrá zpráva, to si nejsem úplně jistý. Jo. Myslím si, že v dnešní době je velký úkol jako dokázat se zhlídnout i v nějakým, řekněme, tradiční práci, tak trošičku, a dokázat se v tom najít a uvědomit si, že i tam může být to štěstí. Jo. Vidím lidi, co mají neuvěřitelně úžasné pracovní pozice, krásné zaměstnání, krásnou práci nebo i skvělý podnikání, ale nejsou spokojení, protože nevidějí, co mají vlastně, protože všichni vidějí, co všechno je možné. A to je podle mě jako, jo, to má prostě jako dvě strany. No. Na to bych navázala. Vlastně těch možností je dneska strašně moc. A Petře, v té knize Konec prokrastinace krásně popsáno, že to vede k jakési rozhodovací paralýze. Tak jak se s tím dá bojovat? Rozhodovací paralýza je velký problém dnešní doby, protože je to stav, kdy má člověk tolik možností, že se z nich neumí vybrat. A potom to vede právě spíš k frustraci. A my to zažíváme ve všech částech života. Když jde člověk nakupovat, tak v obchodě máme prostě 50 zubních past a neumíme si vybrat. Ale zažíváme to právě i v té kariéře, jak člověk může cestovat, podnikat, člověk může dělat prostě skoro všechno dneska, tak temná stránka svobody je právě ta rozhodovací paralýza. A co se s tím dá dělat? Tak za mě je to o tom jednak věci zkoušet a třeba říct si OK, tak zkusím tuhle věc a chvíli to nebudu zpochybňovat. Takže třeba rok se zaměřím na to, že budu něco zkoušet a pak si to vyhodnotím, jestli mě to vyhovovalo, a pak třeba zkusím udělat změnu. A taky recept na složitost je v jednoduchosti, takže raději mít třeba 3 priority, kterým se věnovat, než jich mít 30 a neudělat nic. A my právě bohužel žijeme v extrémně složitém světě, že se na nás valí informace ze sociálních sítí, vlastně obecně z internetu, a člověk pak má tendenci přesně podlehnout tomu, tomu stavu úzkosti, že vlastně má pocit, že mu ten život utíká pod rukama. Takže já jsem minimalista, já miluji minimalismus a radši prostě mít fakt 3 věci, které dělat pořádně, říct si, tak tenhle rok budu dělat jenom tohle z toho a pak si to třeba vyhodnotit, jestli to byla dobrá cesta nebo ne. Aneto, Mati, vlastně když se bavíme o rozhodování, tak jak těžké pro vás třeba bylo rozhodnout se, jestli půjdete do podnikání? Spousta lidí z toho má strach, tak jak jste s tím pracovali vy? Tak pro mě to nebylo tak složitý právě z toho důvodu, že jelikož jsem neměla nějaké jako velké fixní náklady, neměla jsem úplně nějaké závazky třeba vůči rodině, vůči hypotéce a tak dále, tak já jsem to brala jako možnost toho, že když budu podnikat, tak za tu odvedenou práci já dostanu odměnu. Třeba já jsem od 16 let, 2 roky byla v KFC, což je krásný koncept toho, že tam člověk dostává třeba o korunu méně než ten druhej. A ono ho to pak začne jako štvát a samozřejmě ty manažeři si všímají toho, že třeba tu práci jsem odvedla líp než ten někdo další, a to podnikání mě dávalo smysl v tom, že opravdu za tu odvedenou práci já dostanu adekvátní odměnu. Pokud práci neudělám, tak odměnu nedostanu. Takže mně to přijde strašně jako spravedlivý koncept odměňování. Matěj? Já jsem si nikdy nedokázal představit, že budu podnikat. Na druhou stranu, když jsem si uvědomil, co v životě všechno chci jako dosáhnout nebo mít, zažít a tak dále, tak mi z toho nevypadla jako jiná možnost. A samozřejmě pak ten jako strach z nějakých větších investic v rámci firmy, když už jsme dělali kanceláře nějaký větší, nebo jsme otevírali právě pobočku OK Pointu, tak to už byly milionové investice a samozřejmě člověk jako cítí takovýto svrbění. Naštěstí tam je ta podpora v rámci firmy, že jsme tak nějak tušili, že to bude správný krok, a tak to člověk nebere úplně 100% na sebe. Každopádně, já si myslím, že strach, když je jeho moc a paralyzuje, tak to není úplně správně, ale zase, když ho musí tam být, aby člověk měl tu správnou pokoru a ten správný respekt k té dané aktivitě nebo k nějaký změně a tak dále. Takže já si myslím, že když mi někdo říká, hele, já mám strach nastoupit nebo mám strach se do toho pustit, tak já říkám, to je dobře, protože aspoň ten člověk bude víc v pozoru a bude si dávat pozor na to, co dělá, a bude odpovědnější.
Často se říká, že Čechům chybí právě nějaká sebedůvěra. Vlastně to je i téma pro Mikyho, který po procestování 40 zemí došel k závěru, že jediné, co v Česku chybí, je víra v cokoliv, hlavně v sama sebe a v okolí. Proč to tak je? Jo, no, nejsem si jistý úplně, proč to tak je, jenom bych to chtěl upřesnit. Jako já jsem totiž začal cestovat proto, abych odsud zdrhnul. Je tady všechno štvalo, přišlo mi, že lidi tam na všechno možný nadávají, a tak jsem se toho chytil a říkal jsem si, tak budu nadávat taky a bude mi tady taky všechno vadit. No a postupně jsem si uvědomil, čím víc času jsem trávil v zahraničí, že opravdu tady se mi žije skutečně nejlíp, jo? Že jsem jako nenašel žádnou extrémní předanou hodnotu pobytu v cizině. Určitě ne toho, že bych někdy vydělával třeba víc, jo? Já nevím, třeba nechápu, proč těch jako jezdí do Německa, ale budiš, jako každý má svou volbu, ale zjistil jsem, že opravdu tady se mi žije nejlíp, že jediný problém, co tady máme, všechny ty věci jednotlivé, na které jsem vlastně měl tendenci nadávat. Takže to spojuje to, že lidi vlastně nevidí, jak se tady máme dobře. Že tomu nevěří, že nevěří, jakoby, že, a nevěří tomu, že by se jako mohli mít vlastně dobře. A myslím, jo, a tak nějak jsem se to jako pospojoval. Nevím, jestli to je úplně správná teorie, ale mám pocit, že prostě problém je v tom, že my nevěříme tak trošku sami sobě, ani těm druhým lidem, že prostě nemáme úplně jako zabudovaný takový ten koncept toho abstraktního myšlení, důvěry v něco, co ještě třeba nevidíme, jo, právě v rozvíjení toho podnikání nebo lepší životní styl a tak dál. Jo, a proč to tak je? Myslím, že to má velkou spojitost s minulým režimem, že to Petr pravděpodobně bude asi vidět jako líp konkrétní souvislosti, ale já mám pocit vzhledem tomu, jak vidím prostě dvě nebo více stran společnosti, ale vidím tam jako velký rozpory, tak si myslím, že to je hodně daný jako minulým režimem, kde prostě ta nedůvěra, nebo spíš takhle, no nedůvěra se vyplácela, takhle bych to řekl asi. Můžu na to jenom krátce zareagovat, protože já mám teďka čerstvou zkušenost s tím, že jsem se před půl rokem přestěhoval do Spojených států, takže mám krásný srovnání Česka a Ameriky. A vlastně tady si lidi úplně neuvědomují, jak strašně dobře se máme. Že Česko je šestá nejbezpečnější země na světě. Já tomu někdy říkám, že jsme takový jako hobití, že se tady vlastně moc nic neděje. Že... Promiň, podle roku 2018 už je to sedma, už jsme klesli. OK. Strašně ale furt jsme jako jedna z nejbezpečnějších zemí světa. To prostě super. A vlastně třeba v Americe, když někdo chudej, tak si úplně nezavolá záchranku, protože to stojí peníze, pořádně ho neodperujou, protože pravděpodobně nemá sociální pojištění nebo zdravotní. A vlastně jakoby my tady v Česku, ty říkáš, že nám chybí sebedůvěra, já si myslím, že nám chybí úplně jako vděčnost. Fakt si vážit toho, co máme. Říci, když zažíváme aktuálně nejdelší období bez války v celé historii v českých zemích, to je super. Nebo právě máme svobodu, daleko větší než jiný státy. A ono je dobrý se občas zastavit a neřešit jenom to, co nemáme a koukat teda do Německa, že se mají trochu líp, ale vědět těch 150 států, které se mají jako výrazně a daleko hůř. A to podle mě to cestování ti může dát takový nadhled nad tím, že pak si člověk daleko víc váží toho Česka. A pro mě přesně tak, srovnání New York, Praha, tak já dlouhodobě chci žít v Praze, protože ta Praha je výrazně lepší než New York ve spoustě věcech. A to mně právě přijde, že je to hlavně o té vděčnosti si vážit toho, co máme a nejenom nadávat na to, co nemáme. Miky, ty se snažíš vlastně vracet lidem nějakou sebedůvěru prostřednictvím závodu X Challenge. Jak to funguje? Jo, ono se to dřív teda jmenovalo Low Cost Race, teďka jsme to před pár dny přejmenovali, respektive jsme to přezměnili ten koncept. Abych popsal Low Cost Race, tam už si to lidi dokážu víc spojit. X Challenge je prostě nový projekt, o kterém budu informovat v budoucnu na svých sítích, ale Low Cost Race spočíval v tom, kde vlastně ten základ je podobný. Tam šlo o to projet co nejvíc míst po Evropě, splnit co nejvíc výzev za co nejméně peněz. Lidi zjistili, že za 10 dní dokážou projet prakticky celou Evropu a u toho se tam dali plnit výzvy, jako stopnout letadlo, vyfotit se s cizím prezidentem, dostat se na, nebo vytvořit nějakou demonstraci za záchranu neexistujícího zvířete. Když my jim zadáme tady tu výzvu, tak pak se divíme, kolik lidí je ochotných demonstrovat za záchranu jednorožců. Prostě, jo. Takže jsou tam takovýhle výzvy. Podstatný je, že ty lidi vlastně zkusejí, když jim někdo tady tu výzvu dá, oni zkusejí, že jako začnou přemýšlet nad tím, jak to udělat. A realizují to. Takže zjistit, co všechno můžou zvládnout za 10 dní. A tím pádem jako my je vedeme k té myšlence, OK, a co teďka po návratu, co tady teďka v Čechách, co těch zbylých 355 dní v roce, co s nimi uděláš. Jo, takže tam jako předpokládám, že jim to dá dost velký nadhled nad tím, co všechno je možný reálně. A druhá věc je, že když to potom dáváme veřejně ven do médií a skrz naše stránky,
tak ukazujeme lidem, že na světě není zase tak nebezpečné, jak to může působit. Jo? Že tam prostě lidi vstupují po Evropě a nic moc špatného se neděje. Jo? Že prostě to jako jde, že naopak se vyplácí dokonce ve většině momentů lidem důvěřovat. Že to je skutečně jako přínosný, ta důvěra. Jako, jo? Takže takhle. Když lidé přemýšlí teda, co dál, co vlastně všechno by mohli, tak Petře, v knížce Konec prokrastinace je krásně popsáno něco, co se jmenuje osobní vize. Hmm. Tak jak s ním mohou lidé pracovat? To je zásadní koncept. Já si myslím, že tak 80% klientů, který máme na osobní konzultace, tak s nima řešíme téma osobní vize, což je prostě definice nějakého smyslu, a nejenom v životě obecně, ale hlavně v práci. Protože dneska studie ukazují, že pokud člověk vidí smysl ve své práci, tak je daleko spokojenější, pak se mu zlepšují i vztahy nejenom v práci, ale i doma, má lepší zdraví a dožívá se i víc let. Takže koncept smysluplnosti a právě tý takzvaný osobní vize je za mě jedna z nejdůležitějších věcí a právě často pro ty lidi je to ten první krok k té změně. Že ta vize potom funguje, že když se dostanou do nějaké těžší životní situace, tak si s nás překonávají překážky. Ta vize je nějakým způsobem motivuje takzvanou vnitřní motivací, která funguje daleko líp než nějaká motivace vnější, nějaká motivace tlaku. A dneska máme docela hodně studií právě o tom, že smysl jak v práci, tak v životě potom ovlivňuje veškeré ty důležité věci, které potom jsou pro nás v životě důležité. Jak jsem říkal, spokojenost, vztahy, potom motivaci a tak dále. Takže osobní vize za mě jedna z věcí, na kterou by lidi měli přemýšlet. Bohužel nikdo to za vás úplně neudělá. Jednou mě jeden klient říkal, jak mu tu vizi jako vymyslím, že mě za to zaplatí. Jsem říkal, že to úplně tak jako nefungovalo. Takže je tak nějak na nás, abychom nad tím jako celoživotně přemýšleli. Aneto a Mati, vy jste měli nějakou vizi nebo nějakou životní filozofii během té své vaší cesty? Tak určitě důvod, proč jsem začala dělat jakoby tuhle tu práci, tak bylo to, že vlastně mamka je zdravotní sestra, otec byl u policie a viděla jsem v tom, že oni jakoby pomáhají lidem. Takže já jsem hledala něco, kde já bych mohla lidem pomáhat, ale zároveň to bylo spojené trošku s tou školou, protože prostě jsem zároveň dělala vysokou školu, prostě ekonomickou, tak aby se to trošku odvíjelo tady od těch čísel a od těch věcí. Takže mě to dávalo hlavně ten smysl, že chci pomáhat. Já si myslím, že vize je něco, co na čem se musí pracovat pořád. Že to je něco, jak chodit v mlze, prostě jenom jako jdu a vidím, nevidím všechno dopředu, vidím jenom kousek, ale jak udělám ty kroky dopředu, tak zase vidím dál a tak dále, takže se to ze začátku vize člověka, co nastoupí poprvé do práce, tak je asi jako jet si za ty peníze třeba na dovolenou nebo si koupit auto a potom, když ho ta práce fakt naplňuje a peníze už nejsou úplně to hlavní, tak pro něj přesně začíná být, nebo vylezou tam na poruch víc věci, jako že ta práce musí být hodnotná, že musí výrazně pomáhat lidem a začínají to být ty nejdůležitější body v té třeba pracovní vize a takhle. My pomáháme lidem s financema a já vidím, co jako peníze, jak umějí udělat jako štěstí, neštěstí v těch rodinách nebo u těch lidí. A to jenom, jestli teda 1/3 lidí v práci je nespokojená, tak já si myslím, že z mýho pohledu prostě nemají dostatečnou rezervu v penězích, aby si mohli dovolit tu práci změnit. Protože kdybychom té 1/3 se jí zeptali, hele, kdybyste měli na účtě 10 milionů, změnili byste tu práci. Přestali byste se bát podnikat, nebo začít podnikat, nebo dali byste prostě tu výpověď v práci. Jo, jakoby na to chybí ta odvaha tam z mýho pohledu není, protože tam jsou závazky a není na to rezerva. To je hrozně dobrý bod, jo, protože čím člověk má méně peněz na účtě, tak tím bude mít větší strach, že si tu novou práci nenajde. Tak. A myslím si, že to je přesně jako, no. Jak říkáš. No. Já jsem měl teď nedávno pohovor pracovní s jedním člověkem, ten přišel mi sympatický v jedné firmě a já jsem se s ním dohodl kafe. On tam mezi tím dal výpověď a začal pracovat někde jinde, ale po dlouhý době to byl člověk, který mi řekl, mě to tam nebavilo, já jsem dal výpověď a až potom jsem začal přemýšlet, co budu dělat. Já jsem na něj koukal a říkám si, wow, úžasný exemplář, to je super, konečně někdo tady jako se nebál jako vystoupit z té zóny komfortu a posunout ten život dál a tak dále. Takže to si myslím, že tu chybí, jako že to je třeba nějaký důvod, proč ty lidi jako zůstávají zakrnělí někde v práci a nehnou se.
Já si nejsem úplně 100% jistý, jakoby chápu tu spojitost s financema, s finanční rezervou, naprosto to dává smysl, ale upřímně se nejsem jako jistý, nakolik to s tím spojovat. Myslím, že ty lidi tam vidějí tu větší spojení, než tam reálně je, jakoby, jo, že já teda nemám finanční rezervu a tak kvůli tomu nemůžu změnit práci. Já si nemyslím, že jakoby, to je v téhle posloupnosti, jakože ta rezerva s tím samozřejmě souvisí, mít ji je, pak je snazší, jsou snazší podmínky ke změně zaměstnání nebo práce. Ale nemyslím si, že to je vlastně jako nutná podmínka. Nemyslím si, že finanční rezerva je ten základní problém. Myslím, že to je jenom jeden z určitých faktorů. Jo, já jsem to určitě nechtěl jako z toho dělat nějakou výmluvu, ale spíš si myslím, že já jsem neřekl si to řešení, ale za mě je možná podstatnější právě ta osobní vize, jo, jako vidět nějaký ten plán. Jo, to je podle mě první krok a pak můžu začít uvažovat na změnu. Jo. Nechci úplně říkat, že v pohodě nemáš finance, máš spoustu závazků, tak jako změní práci z ničeho nic, to by asi bylo hodně nezodpovědný. A to určitě jsem nechtěl takhle naznačit. Tak samozřejmě, když je silná vize, tak jako nedostatečná finanční rezerva jako není definitivní a dá se vytvořit, aby se člověk mohl posunout dál, takže samozřejmě, když ta vize je dost silná, tak se vším dá něco dělat. No pak totiž člověk může najít taky smysl ve své dosavadní práci, aha, já ji dělám proto, abych si našetřil na něco, co můžu dělat v budoucnu. Najednou to začne člověk bavit. No. Když už teda se člověk rozhodne, že chce nějakou změnu nebo vůbec přemýšlí o tom, co dál, co by ho bavilo, tak mě by vlastně zajímalo, podle čeho si tu ideální práci vybrat, jestli jsou to nějaké talenty nebo to, co člověka baví, jakým způsobem prostě přemýšlet nad tím, kde budu spokojený, kde budu naplněný. To je Petře otázka. To je krásný japonský koncept, který se jmenuje Ikigai, že zjistili, že na Okinavě se lidi dožívají úplně nejvíc let na světě. O nějakých třeba 15-20 let, než kolik se dožíváme my zdravýho plnohodnotného života. A oni zkoumali, co je ten důvod, a zjistili, že důvod je Ikigai. A do češtiny by se to dalo přeložit jako celoživotní poslání. A právě Japonci si to definují tak, že to je spojení nějakých věcí, ve kterých jsme dobrý. Takže poznat svoje silné stránky je strašně důležitý a dělat věci, které už vycházejí z těch silných stránek. Někdo je kreativní, někdo je systematický, někdo bude radši dělat s technologiemi, někdo s lidma. Když poznám sám sebe, tak mě ta práce bude víc bavit. Takže první věc jsou silné stránky. Druhá věc je právě nějaký pozitivní emoce, to, že dělat prostě věci, které mě nějak naplňují. Někoho bude víc bavit hrát squash, někoho víc bude bavit běhat a podobně to i v práci. Jo, prostě bude mě bavit být v dobrým týmu, budu dělat práci třeba na nějakém místě, který mě bude bavit a tak dále. Takže pozitivní emoce jsou důležité. A právě ta třetí nejdůležitější část je smysluplnost. Dělat něco, kde vidím nějaký reálný dopad, že někde trošku ten svět, ve kterém žijeme, předám ty další generaci trochu lepší, než ve kterém jsme aktuálně. A třetí nebo čtvrtá část potom je to, že mě to uživí. Respektive peníze jsou taky důležitý, ale neměly by být to hlavní. Že peníze jsou až jakoby zpětná vazba na to, že dělám smysluplnou práci, která mě naplňuje a kde mám silné stránky. Miki, ty vlastně přednášíš na středních školách, kde pomáháš středoškolákům s nějakým osobním rozvojem. Tak co se jim snažíš předat za zkušenosti? Tak ono tam je, mimo jiné, Ikigai používáme taky. protože vlastně jedna z těch věcí, kterou tam používáme, taky jim říkáme, ať si vyplní ty čtyři bubliny, z kterých se to skládá, který se popisoval. Klademe důraz na to, že ta čtvrtá, o který jsi mluvil, to znamená finance, by se měla vyplňovat opravdu až jako čtvrtá, jo? Protože když se člověk projde tady na Karlíně, tak prostě jsem přesvědčený, že velký procento těch lidí, kteří tady mají nějakou svoji práci, tak jejich práce před 20 lety ještě vůbec neexistovala, jo? Že se to dá prostě tak trošičku vytvořit v dnešní době. To znamená opravdu nejdřív se musím vyplnit ty bubliny toho, co mi dává smysl, čím můžu být světu přínosný, nebo respektive co svět potřebuje, a třetí byla... Ty silné stránky. Přesně, jo. Protože když začnu přemýšlet nad tím, čím si budu vydělávat, tak už jako trošičku uzavřu tu svoji mysl jakoby, a přestanu přemýšlet nad tím, v čem jsem jako fakt dobrý. Jo, protože už jakoby předpokládám, co jsem někde viděl, s čím se lidi můžou vydělat. Přitom já si můžu tu práci trošičku vytvořit. Nicméně k těm středním školám. Ono se jmenuje, co mi dalo podnikání a cestování a co mi ve škole zapomněli říct. Všechno. Je toho dost. Jako, oni tam říkají ve škole spoustu zajímavých věcí, ale málo užitečných, mám pocit. Takže my...
to pojímáme jako takový motivační přednášky, kde ukazujeme těm studentům na životní styl. Je nás tam 9 speakerů, chodíme vždycky po dvou. Jeden tam je takový rozjařený, to jsem většinou ten já. Pak tam je někdo ten seriózní, kdo opravdu jako má to podložený evidence-based, je serióznější. A ukazujeme, co všechno je vlastně v životě možný. Oni ty studenti to často nevědí. Zajímavý je, že my tam máme způsoby, jakým s nima komunikovat, tak abychom aktivizovali i to, ty, co se dějí vzadu, prostě s tou kapucí, hrajou si piškvorky, neposlouchaj, tak oni začnou přemýšlet. Jo. Když jim dáme otázku, OK, když za 2 minuty přijdou lidi z televize a ty budeš mít jednu větu, co může říct světu, co to bude, oni začnou přemýšlet, začnou vymýšlet úžasné věci, hej, přestaňte válčit, přestaňte blbnout, prostě začnete si povídat. Jo, to znamená, aktivizujeme ty studenty a ukazujeme jim vlastně životní možnosti a to, že to vůbec jde. Já teď jako třeba za sebe nám problém s tím, že se ve školách neučí podnikání jako takový. Já mám spíš problém s tím, že se nedozví podnikavost, to znamená něco mě štve, tak to jdu změnit. A jenom nenadávám jako upiva. Což mimochodem, já teďka poslouchám rozhovory Čapka s Masarykem, nádherná audioknížka a přesně tohle Masaryk říká, takzvaná nekuráž. A vlastně, když popisuje Masaryk problémy školství před 100 lety, tak zjistí člověk, že se to dá aplikovat na dnešní dobu, že za těch 100 let se to vůbec nezměnilo, což je docela smutný. A právě rozvoj nějaký odvahy ke změně nebo rozvoj přijmout odpovědnost, že to, jak ta společnost vypadá, není tolik o nějakých politicích, ale spíš o nás, jak my se k tomu postavíme, tak je podle mě to, co by ty školy měly učit v první řadě. Bohužel se to úplně neděje, no. Naopak, aby ty lidi se tam rozvíjeli, tak se jim jako obrušují ty hrany, aby to jako bylo všechno takový tam, jako dobrý stavební materiál. Máš pravdu, ale je tam ještě problém trošičku se známkováním teda, když vlastně jako ty 4-5 jako spolupráce školy plus rodičů vlastně mě nutí se zaměřit na to, co mi nejde, na ty moje slabé stránky, na ty 4-5. A málo kdy se jako vychvaluje nebo posiluje to ty jedničky, to, co mě fakt zajímá, jo. Za mě, z mého pohledu, by učitel měl být spíš jako motivátor, ukázat, hele, ten dějepis je takhle zajímavý. Dej si to prostě domů vygooglit, jdi se podívat, co je tam zajímavého, a ne, že ten učitel prostě mi nadiktuje, co se mám učit. Jakoby, jo. Jsi mi měl říct, jako, co všechno se můžu učit. Jako. Mám takový pocit. Možná mě Petře třeba opravíš. Ty jsi si krásně ukázal, že jsme Češi, jak jsme se zanadávali. Jo, je to tak. No. Dík. Tak ten systém jako evidentně už od Masaryka i dřív jako vlaje jenom jako za tím světem a nestíhá na to reagovat, a proto si myslím, že... Ono teda upřímně v tom světě to není moc lepší. Jo, ale pokud člověk chce něco dosáhnout... Možná ještě horší než naše, jo. Takže... Ale pokud se člověk něco dosáhnout, tak nesmí spolíhat na to, že teda já si sednu do školy, oni mě to naučí a pak dostanu super job. A nebo jako dostanu odvahu podnikat, ale že pokud chci udělat, jako dosáhnout a mít něco navíc, tak proto prostě musím udělat něco navíc a možná už v té škole to začíná a nejenom tam jako pasivně sedět a čekat, co mi jako napumpujou do hlavy. Jo. Je krásná iniciativa mimo školu, která právě učí lidi se vzdělávat i mimo tu školu, protože dneska je spoustu, člověk přes internet se může dívat na přednášky z Harvardu, ze Stanfordu, z těch předních univerzit zadarmo. Nebo existuje prostě spoustu kurzů, který člověk může po večerech studovat a naučí ho často víc, než to, co se naučí v té standardní škole. Takže za mě je to o tom převzít i odpovědnost za svý vzdělávání a nečekat, že mě to naučí škola, jak říkáš ty, ale prostě vzdělávat se někde po večerech. A pak se teda člověk zvyšuje i hodnotu na trhu práce svoji. Když už se bavíme vlastně o těch školácích, tak mě by zajímalo, co vlastně ty dnešní mladí chtějí dělat. Třeba magistry, tvojí zkušenosti. Často nic. Nic? Velmi často nic. A nemají v tom jasno. A jsem dost přesvědčený, že to souvisí s tou rozhodovací paralýzou. Hodně moc. Jo, že mají prostě problém s tím, že vědí, že můžou všechno, ale nevědí, co to všechno teda znamená pro ně konkrétně. Jo, málo kdy mají dost stimulů z okolí, aby zjistili, jak se zaměřit na svoje vlastní silné stránky. Respektive jsou zvyklí na stimuly z okolí, ale mají málo jakoby energie nebo prostoru zaměřit se fakt sami na sebe, prostě zamknout se sami se sebou a prostě sepsat si, co je pro ně důležitý v životě, jo. Že prostě opravdu my jsme zvyklí na tolik stimulů z telefonu, prostě z okolí, jo, reklamy a tak dál, že máme trošičku problém zaměřit se sami na sebe a ty lidi prostě nevědí, vědí, že můžou všechno, někdo jim to řekl. Ale nevidí, co to znamená. Matěj, vlastně vy jste začínali oba jako studenti, se studenty se i v práci vlastně setkáváte, tak co se jim třeba snažíte předat, jaké rady jim dát, když právě tápou a neví, co dál? My jsme v Liberci partnery ekonomické fakulty a přednášíme o finanční gramotnosti a hrajeme hry, aby jsme trošku přinesli ten praktický vítr na akademickou půdu.
A mně přijde jedna věc, a to je, že v dnešní době, kdy 4 z 5 billboardů jsou na to přijďte k nám pracovat, tak jako mi přijde, že nějak určitá generace si rychle zvykla na to, že přece jako skončím školu a je jasný, že někde dostanu práci. Já když jsem začínal, tak v té době jsem si zapnul občas nějaký média a tam byl seznam bank, co zkrachovali, a seznam automobilek, co propouštějí, a jaká je nezaměstnanost a tak dále. Takže to byla trošku jiná doba. Teď jako na vrcholu toho hospodářského cyklu, tak někomu vysvětlovat, hele, dělej něco navíc, aby ses měl dobře, když jako není zas tak těžký se mít dobře, tak mi přijde, že to je trošku házet ten hrách na zeď. No. Takže dnešní studenti jsou super, jsou kreativní, ale jako nemají nějak jako důvod mi přijde to rozvíjet. No. Když ještě zůstanu u těch mladých lidí, tak vlastně takové oblíbené téma, které se hodně diskutuje, že chtějí work-life balance, tedy nějakou rovnováhu osobního pracovního života. Mě by zajímalo vlastně, když se tady bavíme o nějaké cestě za spokojenou prací, do jaké míry právě tohle je důležité? Jestli třeba Petře, můžu? Já se na to koukám tak, že ideální práce je taková, kde člověk nemusí řešit work-life balance, že vlastně pro něj ta práce koníček a vlastně de facto nechodí domů zničený, ale spíš ho ta práce i dobíjí. Takže já se na to koukám, takže úplně ten koncept work-life balance. Já třeba nedokážu říct, jestli to, že jsem tady, je prostě work nebo life. A víceméně spoustu těch aktivit potom, co člověk dělá, že se třeba večer čte knížku nějakou vzdělávací, je to work nebo je to life. Nebo když člověk jde, já nevím, na nějakou večeři s někým, je to work nebo life a tak dále. Takže pro mě je to spíš o tom najít si takovou práci, která, ještě řeknu příklad, workoholiky práce ničí, ale právě když člověka práce naplňuje, tak ho dokáže i dobíjet. Takže člověk dokáže být spokojený v práci a ten největší jako paradox, který spoustu lidí si nedovede představit, ale opravdu to je možné být spokojený v práci. A potom samozřejmě člověk si tu spokojenost nosí i domů. Takže když člověk chodí spokojený z práci, tak bude volit třeba trošku jinak, bude pak se víc usmívat na lidi na ulici, bude pak mít lepší vztahy se svojí manželkou oproti tomu, když bude chodit spruzený a tak dále. Takže za mě je to spíš orientovat se na to, aby nás ta práce bavila a naplňovala, a pak člověk nemusí řešit work-life balance úplně. Na druhou stranu, pardon, já vnímám hodně to, že ty studenti ze začátku nechtějí podstoupit, ale takovej ten trošku tvrdý drill, aby prostě získali nějaké zkušenosti. Já neříkám, že by to měli dělat 10, 20 nebo 30 let, ale samozřejmě ten začátek musí nějak začít, aby pozbírali zkušenosti. A hodně jsem vnímala, hlavně právě u třeba i spolužáků nebo prostě na vysoké škole, že právě i jak je ta nabídka práce velmi vysoká, takže očekávají, že i když nemají absolutně žádnou zkušenost, tak prostě dostanou 250 korun na hodinu a jako služební telefon a tak podobně. A pak jsou z toho trošku třeba zklamaný, pak mají ještě tu rozhodovací paralýzu, vidějí to prostě na těch sociálních médiích, že zrovna třeba ten druhý kamarád se má jako jinak a tomu se to povedlo, ale přesně už trošku zapomínají vidět to, že třeba ten kamarád měl 4 roky nějakou brigádu, kde sbíral ty zkušenosti, takže taková občas ta pokora ze začátku po těch studiích mi tam malinko občas chybí. On tam je určitě obrovský bias právě v tom, že my vidíme jako ty pozitivní vzory, což je super. Vidíme, co všechno je možné dosáhnout, jo? Vidíme ty úspěšní lidi prostě v tom Forbesu a tak. A vidíme, že někomu se něco podařilo, ale právě nevidíme ten drill, nevidíme tu cestu a možná jako ty věci bokem. Jo? Na Instagramu vidíme prostě ty pozitivní příklady, jak někdo jel tu dovolenou, to je paráda, že jo? Ale někdo není třeba taky vydělat. Jo? Já si myslím, hodně lidí jako extrémně řeší, co od té práce chtějí dostat. Mě by zajímalo, jestli stejné množství energie věnují tomu, co té práci můžou dát. Já. Jako, hele, co bych měl dělat v té práci, aby mě naplňovala? Co bych měl dělat v té práci, aby to tam bylo, aby bylo tam lepší pracovní prostředí? Vždyť i my jsme to prostředí, ne? Jakože, jo, to znamená, jestli mě něco nebaví, tak samozřejmě, jako ano, můžu to změnit, ale než to jako změnit tu práci, ale já myslím, že to prostředí tam v té práci vytvářím i já, tak je přece na mě,
aby to tam bylo pozitivní, aby to tam bylo kreativní, aby se s tím něco dalo dělat. A všichni řeší, že chtějí služební automobil, telefon a já nevím co všechno. A málo kdo se zamýšlí nad tím, jako za co si to teda zaslouží a co by pro to měli udělat, aby to tak jednou měli. Takže když by se ty lidi zaměřili primárně jako na sebe, na to, co můžou dát a zapomněli tak trošku na to, co můžou dostat, tak se nejlíp zaměřej na to, co můžou opravdu změnit a tím budou jako v takovém jako kreativním prostředí a bude je to bavit, protože ta zpětná vazba z té změny je bude naplňovat. No. Takže jako workaholic, přesně tak, když člověk dělá něco, co ho baví a naplňuje ho to, tak nějak jako zapomíná, že by za to měl i něco dostat a v tu chvíli to funguje výrazně líp, než když pod tlakem jenom jako něco chci. S tím dost pracujeme právě tam jako jeden slide, kolik bereš versus kolik dáváš. Jo, my jsme zvyklí ptát se, kolik bereš, jo, nebo co dostaneš, jak říkáš, jo, služí telefon a tak. A přitom jako dost důležitý je taky to, jako když se ohlídnu za svým životem, co jsem sebou zanechal teda, jako, jo, jaký to teda bylo vlastně, užil jsem si to, užili si to lidi okolo mě. Ale jo, přesně zjistil, že lidi, kteří dělají v práci něco navíc, tak jsou spokojenější. Krásný příklad, jedna studie, kterou dělala Emil Řezněcky z Yale, tak zkoumala uklízečky v nemocnicích. A když s nima dělala hloubkový rozhovory, tak zjistila, že nejspokojnější byly uklízečky, kteří tam dělali něco navíc, kteří nejenom uklízeli, ale když se jich ptala třeba, co je naplňuje, tak řekli, já když tady uklízím, tak prohodím pár slov s těma pacientama a já jim zlepšu den. A nebo jedna prostě byl tam pacient, který se nemohl hejbat a koukal furt na jednu stěnu a byl tam obraz a ona každý ten den ten obraz vyměnila. A zjistili, že právě ty, kteří nedělají jenom tu práci, ale něco si k tomu přidají, on je to takzvaný job crafting, tak jsou potom daleko spokojenější. Takže ono to je přesně jakoby občas do té práce něco dávat navíc. A někdy je to o tom, o té pečlivosti. Prostě když práci odvedu dobře, tak mě baví víc, než když ji odfláknu. A to podle mě se úplně taky neučí tady. Já mám rád to Japonsko a tam právě je koncept toho mistrovství, že tam někdo prostě, a když dělá sushi, tak prvních 20 let se učí vařit jenom rejži a je to úplně normální, jo? Nějaká preciznost, pečlivost a samozřejmě ho to pak baví daleko víc, než když to prostě někde odflákne a nemá to tu hodnotu. Celou dobu se tady bavíme o nějakých kariérních snech nebo životních snech. A mě by zajímala už jenom poslední otázka na vás, na všechny. Jaký sen vy máte ještě do budoucna? Začali bychom u Michyho. U Michyho, tyjo. Jaký sen do budoucna? Pro mě jako to dost asi souvisí s mojí prací a to je nějakým způsobem pomoct dostat Čechy na světovou úroveň. Neříkám, že to je být prostě ten jeden ze střípků, který jako můžu ukázat taky světu, že prostě každá ta maličká zemička má co světu nabídnout a že i my. A tím nemyslím jako nutně ekonomicky, ale že vůbec máme co světu nabídnout. Petře? Já to mám velmi podobně, protože je to jeden z důvodů, proč lítám teďka do Ameriky. Ono to není úplně příjemný. Ale říkal jsem si, že do Ameriky lítal Masaryk a díky tomu bylo Československo a že potřeba brand jako značku České republiky ukazovat, že nejsme jenom pivo a hokejisti. Takže prostě, že i třeba česká literatura nebo prostě spoustu talentovaných českých firm. Takže to je moje poslání jakoby ve světě, šířit brand Česka. A můj nějaký dlouhodobý sen je právě napsat knihu o tom, o čem jsme se tady dneska bavili. Já mám rozepsanou knihu o smyslu v práci, protože to považuji, že to je vlastně jedna z nejdůležitějších věcí pro život. Když člověk má smysl v práci, tak jako kdyby ty ostatní věci to pozitivně ovlivňuje. Takže napsat knížku o tom konceptu Ikigai, to je můj takový sen, ještě teda jako napsat jednu knihu. Tak si přečti ještě moji knížku, můžeš podělat cokoliv, vychází mi za pár dní. Tam o tom trošičku píšu. Dobře, Anet. Tak já to nemám na takový světový úrovni, spíš v rámci jako České republiky a spíš toho blízkého okolí, abych uměla ovlivňovat to okolí tím pozitivním smyslem a není to jenom jako v práci, ale konat takový to dobro okolo, přesně jako by zlepšovat nějaký ty možnosti volby, ať už to je v maličkostech jako třídit odpad, jo, fakt úplně drobnosti, které nějakým způsobem, když budeme dělat všichni, tak to může ovlivnit pozitivně to fungování prostě celkově toho, nevím jestli světa, ale třeba republiky a měnit trošku to myšlení do toho pozitivna, protože fakt neznám člověka, který když cestuje, tak by nadával na Českou republiku. Pokud někdo opravdu se vydal za ty hranice, tak vnímá to, že ani to Německo se nemá až tak dobře, má tam svoje problémy. A není to jenom o tom, že my bychom se tady měli špatně. Takže spíš to ukazovat i dál a mít z toho prostě dobrý pocit. Matěj?
Já teda taky třídím odpad. Pozor, ale to nestačí, tím to úplně nezbacíme. Nesmí ho vytvářet, ani to je asi jinou debatu, ale můj sen v práci tak je, abych za ten život v práci odevzdal to nejlepší, co můžu a pomohl těm lidem a žil i díky tomu jako vlastní super život, ale prostě primárně mě baví ovlivňovat lidi, aby žili finančně zdravý život, protože vím, že to má extrémní vliv na jejich spokojenost a to ať jak už jako z pozice klientů nebo našich spolupracovníků, takže vidím tam za ty roky velký dopady a mám z toho radost a jako jen pokračovat v tom, co dělám. Super, tak já vám všem držím palce a moc vám děkuji za dnešní diskuzi. Díky za pozvání.